Zvýšená hladina cholesterolu může vést k ukládání tuku do stěn cév, ke ztrátě pružnosti těchto stěn a jejich postupnému zužování. Tento proces se nazývá ateroskleróza, neboli kornatění tepen. To může mít za následek rozvoj vysokého krevního tlaku, vznik srdeční ischemie, jejímž nejznámějším projevem je infarkt myokardu a pokud jsou postiženy tepny zásobující mozek, může dojít i k náhlé mozkové mrtvici. Jak těmto stavům předejít, to je otázka na profesora Rudolfa Poledného z laboratoře pro výzkum aterosklerózy IKEM. Moje jméno je Markéta Šenkýřová. A vy posloucháte podcast IKEM. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. Pane profesore, jak výše uvedeným projevům vlastně předejít? No, je to velmi komplexní. Většinou odborníci na to mají takzvaná doporučení. Ta doporučení se většinou vyrábí ve Spojených státech a je to z velikánské epidemiologické studie a srovnávají jedinci, kteří měli infarkt myokardu. Třeba do 65 60 nebo 65 let, s těmi, kteří infarkt neměli a je jim 80. Čili to je e, způsob, jak se ta data získávají, ale ve skutečnosti to není tak moc složitý. E, tak nám dejte recept na to, je to, jak... vel, je to velmi jednoduché. Slušně a rozumně jíst a hodně se pohybovat a nekouřit. To je celé. <laughs> Zní to jednoduše, ale zase tak jednoduché to asi není, když tyto projevy nebo tato nemoc trápí ano. spoustu lidí v Česku. Je to, je to tak, že to riziko aterosklerózy bylo v téhle zemi před 30 lety podstatně větší. Čili my víme, že. Infarkt myokardu je choroba, která na naší koronární jednotce má jedince, kteří jsou kolem sedmdesátky a víc, až na výjimky. Kdežto před těma 30. 40. lety to byly lidi o téměř celou dekádu mladší, čili lidi do šedesátky. A ten základní problém, nebo ten rozdíl, který je do roku 89 a teď, je v tom, že úplně jinak jíme možná při té pozvolné změně si to běžní lidi tak moc neuvědomují, ale když jdu nakoupit, tak všichni ve vozíku mají zeleninu. Před těma 40 lety ji neměli, protože za prvé nebyli zvyklí tu zeleninu konzumovat, ale za druhé ta zelenina nebyla v země vůbec. Takže prostě to byl velký rozdíl a to je jedna z věcí velmi důležitých. Měli bychom Denně, jako dospělý člověk, skonzumovat kolem 40 dekagramů zeleniny a ovoce. Toho ovoce možná o trochu míň, ty zeleniny víc, a mělo by to být tak, že to je součást životního rytmu. Takže já u snídaně mám vždycky kousek zeleně, či buď kousek řekvičky nebo rajský, a sklenici 100% džusu. To se počítá jako 10 dkg. Jo, protože to je čistá šťáva. V poledne tady v IKEMu si vždycky dávám misku z zeleninového salátu, což je zase ten další důvod, další rozdíl, že teď běžně v restauraci a v závodních kuchyních ten zeleninový salát je. Takže další. No a když je možnost, tak si dávám ještě zeleninové jídlo. A večer samozřejmě ke studené večeři zeleninu. Čili jedno pravidlo je, Nebojíte se zeleniny, i ovoce je dobré, ale zelenina je lepší. A těch 40 deká je to, co byste měli každý den skonzumovat. Proč potřebujeme zeleninu ke svému životu? No, protože ta zelenina má vlákniny jsou molekuly, které, když je. V prochází střevem, je nevstřebáváme většinou, tak strhávají žlučové kyseliny, což je vlastně cholesterol. Taky trošku cholesterolu, ale prostě je rovnováha mezi cholesterolem v séru a množstvím žlučových kyselin, který z našeho těla odchází, navázaní na, na, ty vlákniny. A z tohoto důvodu je to ohromně důležité. Samozřejmě vlákniny mají ještě jiný pozitivní efekt, že prostě upravují peristaltiku a tak je to všechno v nejlepším pořádku. A když mluvím o tomhle, tak možná e, nebudou se mnou souhlasit e, jedinci, kteří trpí plynatostí. A ti si prostě musí vybrat takové zeleniny, kterým to nedělají. Čili když někdo nesnáší kyselý zelí nebo zelný salát, tak bude snášet třeba smrkev. Jo, čili to je třeba, tak to bych řekl, že je jedna z jako velmi jednoduchá rada, a, ale chce to si na to zvyknout, chce to trošku víc práce, protože prostě příprava těch salátů chvilku trvá. Není to jako rozbalit 20 deka točenýho salámu, že? a dát si to z papíru, to prostě je to přece jenom pracné. E, takže to je jedna část. Druhá část je, že bychom měli konzumovat pokud možno málo živočišních tuků a relativně velké množství tuků rostlinných. Já se teď touhletou problematikou velmi zabývám na detailní úrovni makrofágu v tukové tkáni. A je to tak, že léta jsme věděli, že ty živočišné tuky, jako máslíčko, tučné síry, smetánka, tak snižují počet receptorů, což jsou takové přístavy na povrchu každý buňky v našem těle, který vychytávají ten cholesterol, který cirkuluje. Cholesterol totiž není nic špatného. Jo? Cholesterol je molekula, kterou musíme mít. Kromě jater žádný orgán není schopný si ten cholesterol vyrobit, takže my musíme nějaký cholesterol sníst, nějaký si musíme syntezovat a z těch jater se vlastně ty molekuly distribují do každého orgánu a ten ten, tahle ta cesta, ten cyklus, ten musí existovat. Problém je, že když jsme nejedli tolik tučných salámů a tučného masa a hlavně másla a smetany, tak jsme měli těch receptorů hodně v průměru a jakmile jíme tuhle dietu, tak ty mastné kyseliny z těch, z těch živočišních tuků snižují počet receptorů a ta koncentrace nám vyskočí a to tak prostě je a musíme je nahradit tedy těmi tuky rostlinnými a těch bychom se neměli bát jo. Je to bohužel tak, že ta máslová lobby například velmi útočí eh, proti margarínům, že jsou nezdravé a dělaný z uhlí a bla bla bla, bla. což samozřejmě není pravda, protože všechny margaríny, které jsou na našem trhu, eh, mají přesně stejné složení jako ten olej, ze kterého si vyrábí. Prostě ta Technologie, která se před 20 a 100 lety používá, ta hydrogenace, tak se nepotřebuje. Prostě ty masné kyseliny se na tom glycerolu, který je spojuje, přehází a ono to funguje stejně. Čili nebát se těch rostlinných cuků. A jak jsem naznačil, kromě toho, že to snižuje ten cholesterol, ten špatný, tak my jsme taky zjistili, že e, ty masné kyseliny rostlinné, když se vestaví do membrán z těch makrofágů, který dělají vlastně tu ateroskleru v té stěně, tak je jich těch špatných málo a těch dobrých hodně. To znamená, že když skonzumujeme hmm, másla, tak skonzumujeme velkou část kyseliny palmitové, která je v tom másle a ta se nám postupně, když to děláme celý život, uloží v membráně těch makrofágů a oni se chovají špatně. A když si místo toho dáme e jídlo na rostlinném oleji, nebo si dáme něco s majonézou, což je taky rostlinný olej, taky nejšpatný, tak naopak se tam vestaví ty dobré masné kyseliny a sníží se pravděpodobnost, že ty makrofágy dělají tu aterosklerózu. A ta ateroskleróza je kombinace vysokého cholesterolu, který do té cévy teče a těch makrofágů, který tam přitékají proto, aby když je tam toho cholesterolu moc, tak zase sežerou a odnesou ale když jsou to ty protiinflamační, tak dělají zánět cévní stěny a dělají ten aterosklerotický proces. Ještě pojďme se vrátit zpátky k těm rostlinným tukům. Ano. Je rozdíl v tom, když konzumujeme rostlinné tuky z naší provenience, myšleno tím třeba uh, tuky nebo rostliny, které obsahují tuky, které rostou u nás, a. anebo když začínáme jíst takové ty moderní vlastně tuky ve smyslu avokádo, kokosové, produkty. No, no, počkejte, a tak to, se, to bych rozlišoval. Avokádo má výborné složení, ale to, čemu říkáte, moderní. Prostě třeba ten uh, palmový tuk nebo kokosový tuk, uh, ty prostě jsou rostlinné tuky, ale mají to složení podobné máslu. Čili uh, ten nejsprávnější olej, který naše rodina nakupuje, je ten nej nejlevnější, pokud nejsou označený. Jinak když jsou označený jako řepkový olej, tak ten je nejvhodnější. Ten má uh, ty omega-3, ty správné mastné kyseliny nejvíc. Uh, a... Uh, má hodně antioxidantů a je prostě nejlepší. A protože je nejlevnější, tak se z toho taky vyrábí ty rozstíratelní margaríny a ty mají, stejné, ty mají stejné složení. Takže ne, že bych preferoval jenom to, co tady vyroste, ale skutečnost je taková, že ty tropické oleje obsahují těch nasycených masných kyselin mnohem víc. Oni se používají na spoustu věcí právě protože mají jako vhodné technologické vlastnosti. Jo. Takže například velká většina zmrzlin používá tenhle ten palmitový olej, protože ta zmrzlina se nejlíp udělá a na chuť má nejlepší. Jo. Takže to taky je taková věc, že smetanová zmrzlina nebo zmrzlina z rostlinných tuků, když jsou tam ty tropické oleje, tak se zase moc nelíší. Takže řekl bych jednoduše, nejlepší tuk je ten, který nám roste z těch žlutých kvítků na tisíci hektarech tady u nás doma. Posloucháte IKEM podcast jsme probrali dva faktory, to znamená jednak je zelenina, jednak správný tuk. A co ještě tedy dělat k tomu, abychom předešli a ještě, ještě něco k jídlu, eh, protože bychom měli udržovat optimální hmotnost. A to prostě je těžký. Já sám to vím, že prostě v tom centrálním tuku jsem jako velmi dobrý a mám ho hodně. Takže vím, že to není lehký ztratit, ale měli bychom se snažit, aby náš body index, což většinou lidí ví, co to je, byl pod 25. Abychom byli více a čím méně štíhlí. Neříkat si, že když se stárneme, že to je přirozený. Není to přirozený. Prostě naopak starší člověk by měl být v tomhle opatrnější. Čili Trošku omezit to jídlo tak, abychom byli v rozumné energetické bilanci. A s tím trošku souvisí ještě jedna věc, a to fruktoza. Fruktoza je cukr, který má prakticky stejné složení jako glukóza. Ten řepný cukr jsou dva ty jednoduché cukry dohromady, takže ho konzumujeme vždycky. A té fruktozy bychom se měli pokud možno vyhnout vždycky. A to proto, že ta fruktoza se metabolizuje jinak, jinak než ta glukóza. Do detailů bych asi nešel. Nicméně, když konzumujeme tu fruktózu jako v cukru, ale především v těch slazených nápojích, protože výrobci jsou podvodníci a protože ví, že ta fruktoza je sladší, tak prostě do toho dávají fruktozu, kterou získávají tak, že normální škrob naštěpí a udělají z toho fruktozu a racemizují to. Ale ta fruktoza má, nemá vztah k cholesterolu, ale má vztah k triglyceridům, což jsou jiné tuky, které také v, naší, v naší krvi cirkulují. A v posledních deseti letech se ukázalo, že tyhle trigliceridy triglyceridy jsou taky nebezpeční. Lékaři si léta mysleli, že to není tak zlý, protože nalačno ty triglyceridy u většiny lidí jsou poměrně nízký, ale já udělám odbočku a řeknu skutečně zajímavou příhodu. Prostě mý kolegové v Dánsku dělali velkou studii Copenhagen Heart Study, na desítkách tisíc lidí a dělali jejich vyšetření. Před 30-40 lety, a pak sledovali, kdo dřív umře a kdo, pře, kdo přežije. E, a ty, objevili ty ten tu nevýhodu těch glyceridů, a to tak, že když měli na začátku vyšetřit několik desítek, asi 30 tisíc lidí, tak je nemohli vyšetřovat jenom ráno na ločno, protože by to nestačili a vyšetřovali v průběhu dne a měřili tedy také ty triglyceridy ne na lačno, ale v průběhu dne. A po 30 letech zjistili, že to je velký rizikový faktor, když ty triglyceridy během dne jsou vysoký. Protože tak, jak sníme to tučné jídlo, tak se nám to objeví v krvi a řada lidí, kteří mají nízké triglyceridy na račno, tak během dne ty triglyceridy vyskočí, oni jsou uh, v takových částicích, které se jmenuje remnantní a ty, ty remnantní lipoproteiny mají stejně negativní vliv na aterosklerózu jako ten cholesterol, možná o trochu větší. Zajímavý z hlediska vědeckého je, že na začátku to dělali z nutnosti, a teď tvrdí, jak byli chytrý, že jim to takhle vyšlo. Takže já, když všechno pamatuju, tak musím říct, že to je. Trošinku podvod, protože to bylo z čistě praktického důvodu, ale objevili naprosto zásadní věc a bohužel ty triglyceridy remnantní v průběhu dne se hrozně těžko měří. Eh, můj kolega doktor Kovář se tomu velmi dobře věnoval a to se dá dělat jenom tak, že se udělá něco jako glykemický test, že se vypije glukoza a měří se ta křivka těch triglyceridů, jako po tom vypití, takže se vypije takový šlehačkový nápoj, ale musí se to měřit 6 hodin. Jo? A 6 hodin nikdo nevydrží. Čili proto se měří ty triglyceridy na lačno a ne v průběhu dne, ale ty jsou taky velmi důležité. A tím přejdu k tomu poslednímu už, protože udržovat tělesnou hmotnost je jenom rovnováha mezi příjmem a výdejem energie. Takže poslední doporučení, jak bránit aterosklerozu, je udržovat tuhle rovnováhu, jak jsem říkal, nepřejídat se, ale současně se hýbat. Takže e, ta americká doporučení říkají 10 000 kroků denně, e, jiná doporučení říkají alespoň půl hodiny denně, ale myslím si, že to tak platí. Prostě e, věnovat se svýmu tělu. E, zaměstnaní lidé tvrdí, že prostě na to nemůžou mít čas. Mají čas, ale musí myslet na to, že tu fyzickou aktivitu musí vykonávat v průběhu běžného dne. Čili nevyhýbat se schodům, nechodit pomalu, nebýt líný na krok, nesedat zbytečně do auta. A když to jde, tak prostě dělat nějaký aktivní sport a to do pozdního věku. Čím, čím, déle, tím lépe, pokud to tady ta fyzická konstrukce dovolí. Ale myslet na to, že sport má být součástí našeho denního rytmu a když to nenaučíme naše děti, tak to nebudou dělat nikdy. Čili, když máte 10-12 letého hocha, tak prostě ho vez k tomu, že se má lyžovat, že se má chodit, že se má dělat nějaký aktivní sport. A to je bezpodmínečně nutné, protože když vám chutná jídlo, tak se té energie jinak nezbavíte, než že ji vyprodukujete jako ve formě energie v, tě, v tom pohybu. A to jsem už řekl všechno, s výjimkou kouření. A kouření je úplně největší rizikový faktor. Prostě kouřit je blbost. Eh, na naší koronární jednotce jsou kuřáci dvakrát častěji než nekuřáci a ženy dokonce třikrát. Čili pro ženy je dokonce to ještě větší rizikový faktor. A znamená to nenaučit se kouřit a když se člověk naučí kouřit, tak co nejdřív se toho zlozvyku zbavit. Je to těžký, ale máme na to dneska pomůcky, takže každý to může zkusit, ale ne zkusit, udělat to. A prostě kouřit je hrozný nešvar a hrubá chyba, a to kouření eh, ovlivňuje tu ateroskladu zásadně. Eh, Popravdě musím říct, že nevím je úplně přesně jak. Ale je to tak. A já jsem se jeden čas před mnoha lety tomu chtěl věnovat a říkal jsem si, že když se to neví proč, tak Jednoduše uděláme experiment, protože v experimentu na zvířatě je to všechno jednodušší. Ta zvířata jsou jedno jako druhý a musí poslouchat. Takže jsem si připravil takovýhle pokus a to kouření se zajišťovalo tak, že dvě hodiny denně ta zvířata byla v kleci a před tou klecí byl hořák, kde, kouřil, kde, kde hořel ten tabák a tou klecí se to protahovalo. Čili kouřili dvě hodiny denně. Ty krysy byly druhý den žlutý, třetí den hnědý a za týden bych cípli. Prostě eh, pokus se nemohl uskutečnit, protože laboratorní krysa prostě ten kouř a ten dehet prostě nesnese. Takže eh, já, když vidím někoho kouřit, tak si představuju tu hnědou krysu, která by za chvilku cípla a na potkání každému kuřákovi řeknu, nekuřte. Když vycházím zadním vchodem z IKEMu a vidím tam ty sestřičky, jak kouří, tak jim říkám holky. Skončíte na koronárce. Všechny brečí, jak to bolí. Všechny mají skažený život a je to jenom z toho kouření. Takže poslední eh, eh, způsob, jak bránit a skleroze, je nekouřit. Pane profesorovi, byste měl chodit po celé České republice a propakovat nekuřáctví? To já dělám. Rozumíte, to já dělám. Teď jsou zavřený hospody, takže to nemůžu dělat. Ale když jdu s mou ženou na večeři nebo jenom na pivo a jsou tam nějaký kuřáci, tak jim dám přednášku. Má žena se stydí, ale je to tak, já to dělám všude, protože je to tak, že ten tlak proti kuřáctví je v České republice malý. Strašně malý, neúčinný, naprosto neúčinný. Když srovnáme prevalenci kuřáctví tady u nás s Francií nebo s Polskem, tak prostě ten průběh je úplně jiný. Jo? Tady u nás kouřilo před 40 lety 30% mužů, kouří 30%. V Polsku kouřilo 80% lidí, kouří 15%. Stejně ve Francii. A čím to je? No, tlakem tlakem, zdražovat cigarety, ale hlavně každému to zvošklivit a říct mu, podívejte se, to není normální. Je to zlozvyk, který se objevil v 19. století. Děláte věc, která eh, vašemu tělu hrozně škodí a musíte se toho zbavit. Je to jediná možnost je se toho zbavit. A ten tlak tady není, eh, že ho, není v podstatě žádný takový zákon, ty, takový ty zákony, že se nesmí kouřit na stanici tromboje, No, Nikdo to nedodržuje, že? Jo? nikdo to nehlídá. A ten tlak obecně není. Bohužel tedy odborníci, kteří se tomu věnují, tak nejsou dostatečně rasantní. No. A řeknou tak, když to cigaretu, tak uděláme tedy elektronické cigarety a ono to zase nějak dopadne blbost. Prostě kouřit se nemá, nesmí a e, mělo by to být jasný, že se kouřit nemá. E, pamatuju si, že ve Švédsku kouření protlačili velmi jednoduchým způsobem asi před 35-40 lety, e, že měli slogan kouření je problém starých. Starí lidi mají problém, my mladí lidi žádný problém nemáme, protože nekouříme. zpět k ateroskleróze a k cholesterolu. Platí přímá uměra, že tlustý člověk, teď pardon za ano? tento výraz, tedy objemný člověk, musí mít vysoký cholesterol? Ne, vůbec ne. Jak jsem říkal, ta koncentrace cholesterolu závisí na množství těch přístavů, kde se ty částice, které nesou cholesterol, vychytávají. Ty částice cirkulují proto, aby do každé buňky dodali ten cholesterol, který ta buňka potřebuje, aby mohla žít, protože nad celulární membránu a vnitřní membrány ten cholesterol potřebuje. Takže ta cesta musí existovat, ale ten, co se nespotřebuje, se normálně má vychytávat na těch receptorech. Počet těch receptorů je daný dietou a taky geneticky. Je choroba, kde to je ta genetika dominantní, jmenuje se familiární hypercholesterolemie. Ti mají, v případě, že jsou to heterovizikoti, že mají jednu vadnou alelu, tak mají cholesterol 8, 9, 10. Ti, kteří mají obě dvě alely špatný, tak mají 20, 25. Tyhle lidé, kteří jsou familiární, mají familiární hypercholesterolem a homozygoty, umírají v 10, ve 12 letech. Nikdo to před lety nehledal. Nikdo nehledal, že náhle zemřelý dítě se má pitvat a mají se hledat jeho koronárky. Má to výhodu, že těchto těch homozygotů je jeden na zhruba milion čili to je naprosto výjimečná choroba. Ale těch heterozygotů je zhruba asi 1 na 250 a to už je hodně. A, a ti, tedy mají malý počet těch přístavů, kde se ty částice vychytávají, e, ti ostatní, kteří mají vyšší cholesterol, tak nemají tu těžkou poruchu, ale mají kombinaci e, nevhodnou 10 nebo 15 genů, což se dá velmi... E, Řekl, dneska už relativně dobře analyzovat. A protože mají ty nevýhodné geny, tak těch přístavů mají málo a hlavně reagují špatně, když dostávají ty živočišné toky, ty nasycené mastné kyseliny, a pak jim ten cholesterol vyskočí. Takže ti to můžou zvládnout velmi jednoduše dietou. Čím vyšší mají cholesterol, tím přísnější dietu, ale zásadně je to otázka počtu těch částic. A obezní lidi mají spoustu, bych řekl, zdravotních nevýhod, ale cholesterol vysoký mít nemůžou, protože mají ty receptory úplně stejný. Čili tlouštka s cholesterolem až na úplný výjimky nesouvisí. S čím tedy souvisí především? Myšleno tím, jakoby geneticky. Geneticky v tom, že mají v jednom nebo ve třech nebo ve dvaceti těch genech, který o tom rozhodují, mají tu nevýhodnou alelu. Čili každý gen má tedy dvě alely, to bych asi musel začít od genetiky, to bych nerad, ale má dvě alely a když mají tu špatnou, tak mají vyšší cholesterol. Jak se na to přijde? No, dneska už to umíme velmi rychle analyzovat. Já jsem se rozhodl před eh, Víc než 30 lety, že se tomu budu věnovat. Takže jsem se začal věnovat molekulární genetice a v té době jsme udělali takový velký experiment, kde jsme 11-leté děti na Praze 4 vyšetřili, jaký mají cholesterol, z jedné kapičky jejich prstů. Z těch tisíce jsme vybrali ty, kteří měli ideální cholesterol na ty dolní části distribuční křivky, a ty, které měly vysoký cholesterol. A analyzovali jsme postupně jejich geny. V té době, když jsem se učil v Norsku metodu, jak analyzovat ten gen, tak jsem tam byl měsíc, abych si připravil proubu pro to, aby se to dalo měřit, pak jsem to ještě další dva měsíce měřil a analyzoval jsem jeden gen u 100 dětí se děti u těch kontrolní skupiny taky, ale byla to několika měsíční práce. Dneska šikovná laborantka v naší laboratoři analyzuje 10 genů za jeden den. Jo, prostě ta technologie se vyvinula. Takže molekulární genetika dneska umí analyzovat ty geny, ale problém je, že velká většina patologií nejsou závislé na tom jednom genu, ale na kombinaci několika genů. A to se dá si se změřit, ale není to k ničemu. Jo, prostě zjistíte, když analyzujete 20 těch genů, že dva nebo tři jsou o trošku horší. No a do kombinace dá to, že jsou ti lidé citlivější k té dietě. Čím horší dietu, čím víc másla, čím víc smetany, čím víc eh, dobrých tučních sírů, tím mají vyšší cholesterol. Ti, kteří mají to štěstí, že mají všechny ty geny ideálně rozložené, tak můžou jíst, co chtějí. A mají ideální cholesterol. Znamená to, že spousta lidí, kteří říkají, že za to může genetika, za můj vysoký cholesterol může genetika, mají pravdu? No, pravdu mají, ale jejich reakce většinou je blbá. Jejich reakce je taková, když za to může genetika, já za to nemůžu. Není to pravda. Když za to může genetika, tak jenom já se musím mnohem víc snažit. Čím mám, nevý, čím mám nevýhodnější geny, o to více musím snažit. E, což někdy není jednoduché, ale na druhou stranu musím říct, že e, popravdě řečeno, vysoký cholesterol v současné době není problém, protože na to máme léky. No. Ne, že by to bylo nejlepší, abychom e, se živili točeným sálem a tlačenkou a k tomu si dali statín. Ale na druhou stranu, ti, kteří mají geneticky determinovanou tu vyšší koncentraci, tak mají ty léky užívat. A konkrétně, když jsem mluvil o té familiární hypercholesterolemi, kde je ten jeden gen špatný, ale hodně špatný, tak tam se, by se ty léky měly užívat hodně brzy, možná i v dětství poslední část našeho rozhovoru pojďme právě věnovat dětem. Jak poznat u děcka, že má problém právě třeba s cholesterolem, protože i mnohé výzkumy ukazují, že vlastně ateroskleróza začíná už v relativně, nebo může začít v relativně mladém věku, mezi 15. Od narození. Od narození dokonce. Od narození. Prostě ti, kteří se tomu věnují, tak ví, že když náhle zemře novorozenec, tak prostě v tom místě, kde ta ateroskleroza z největší pravděpodobnosti vznikne, je už ten povrch té jako jiný, není normální. Čili ateroskleroza je proces, který trvá desítky let a můžeme už najít jako první známky od narození. Jediná věc, podle které se to pozná, je rodina anamnéza. Čili... Měli bychom vědět, jakou cholesterolemí má a maminka, Kolika let se dožil dědeček a babička z jedné strany a z druhé strany. A to všechno dohromady je rodinná anamnéza. A když ta rodinná anamnéza je pozitivní nebo špatná, to znamená, že se v té rodině vyskytují infarkty v raném věku, tak by se měla ta rodina celá chovat opatrně. A na druhou stranu existuje screeningový systém pediatrii, takže každé české dítě má změřený cholesterol. A ten systém je tak dokonalý, že je vyšetřené každé dítě, vyšetřené dvakrát, jednou v menším věku, jednou v 15 letech. A pokud má ten cholesterol vyšší, tak se hned tedy směřuje do poradny, tak aby se to ovlivnilo pozitivně. Čili eh, pokud ty rodiče eh, dělají to, co by měli, to znamená, že když to dítě má jít na, na kontrolní preventivní prohlídku, tak tam s ním jdou, tak se to najde. Má smysl nějak preventivně na děti, na děti působit? No jistě. Jako, jak jsem říkal, čím horší geny, tím víc působit. Takže ehm, rodina, která má familiální hypercholesterolemii, tak prostě by měla vést děti k tomu, že prostě smetanová zmrzlina není pro nás pokrm jíme frozen jogurt, mražený jogurt. Ne, ne, tedy, takže čím je zase větší to poškození, tím, tím, jako lépe působit. Nestresovat děti, že tedy umřou na infarkt myokardu, že to určitě ne. Ale říct, to prostě je potravina, kterou my nekonzumujeme, to prostě není pro nás. A pane profesore, jaká je tedy základní poučka úplně na závěr, jak být zdravý a jak žít zdravě? Nepřejídat se. Udržovat normální tělesnou hmotnost, čili body mass index pod 25. Nemít zbytečný tluk, který nemá být. E, Jíst střídmě, užívat si jídlo, protože je to velmi důležitá životní radost, ale e, vědět, jaká máme rizika, podle, podle těch rizik se tedy chovat. V žádném případě bychom neměli se předspávat tuky živočišného původu, to bychom neměli. E, měli bychom sportovat a neměli bychom kouřit. Říká profesor Rudolf Poledne z Laboratoře pro výzkum aterosklerózy i kemia. Děkuji moc, že jste byl naším hostem a zase někdy nad zdravým směřováním našich životů naslyšenou. E, naslyšenou, já jsem ale řekl všechno, co znám, takže už nikdy v životě o tom mluvit nebudu. Hezký den.